A včil jako starosta tejto obce nařizuju, abyste s vinobraním začali. People meet people, tedy lidé potkávají lidi. Tak zní motto Charty venkovských obcí, projektu Evropské unie, díky kterému se potkávají lidé z venkova evropských států a vzájemně se navštěvují. Delegace ze států jako Finsko, Belgie, Chorvatsko a další si na návštěvu České republiky nemohli vybrat lepší příležitost. Celkem 9 evropských delegací zavítalo do Starého Poddvorova na vinobraní. V těchto dnech tady probíhá setkání Charty zvaných venkovských obcí, což vlastně my jako jsme jediní z České republiky členi vlastně tohoto sdružení. Takže máme tady malé setkání, je tady vlastně z 9 zemí, jsou tady 4 delegáti z každé země. Takže jako to hlavní motto je people meet people, to znamená lidé se setkávají s lidmi, kdy vlastně tito delegáti bydlí v rodinách, ubytování jsou a vlastně máme nějaký určitý program a samozřejmě toto zapadá do kontextu, kdy vlastně ukazujeme jako naše folklorní tradice a zvyky. Jedná se jenom o nějaký kulturní programy, ale jedná se i o závažná témata, jako co hýbe Evropou, takže momentálně je hlavní téma je integrace, solidarita a tak dále. Příliv přistěhovalců a tak dále. Takže to řešíme v dopoledních hodinách a odpoledne čas vlastně na poznávání okolí a folklorní tradice. Mezinárodní návštěva jenom podpořila velkolepost vinobraní. Tradiční události, která zúročuje celoroční práci vinařů a je každoročně velmi očekávaná a navštěvovaná. Kdo všechno organizuje tuto akci? Je to Svaz zahrádkařů, kteří jsou hlavními pořadateli a kteří to organizují už asi 4. rokem. A pak jsou to obyvatelé, kteří jim chtějí pomoct, kteří chtějí přijít v kroji, kdo se k nám přidá. A viděl jsem tady nějaké policajty, nějaké hotaře, co tady všechno máme za tady ty postavy? To jsou ty postavy, pan policajt, který vlastně hlídá a vede celé to vinobraní. Jsou tady hotaři, kteří hlídají, aby nikdo nekradl. Je tady starosta obce, kterého je to vlastně vinobraní. A je tady pan fiškál, což je ten, co zapisuje, řídí právo horenské, přečte horenské právo a pak také soudí a trestá ty, co se provinili. Jakou máte jako hotař roli na dnešním vinobraní? Hlídat vinohrady vlastně, přivítali jsme vlastně starostu, aby mohl otevřít vlastně vinobraní, začat otevřít horu, potom vlastně posování nových vinařů, mladých vinařů. Co se týče úrody, vinaři byli rozhodně spokojeni. Stejně jako všichni hosté vinobraní, včetně prezidenta Charty venkovských obcí. Jo, je to krásné, vždycky je úžasné být součástí folklorního festivalu, obzvlášť tady ve Starém Poddvorově. Jo, jsme hrozně šťastní, že tady můžeme být. Jaká myšlenka stojí za zrodem projektu People Meet People? Vlastně přesně taková, jako je motto projektu. Lidé potkávají lidi. Jsme unikátní síť 28 států. Z každého státu Evropské unie je zapojena jedna obec a Starý Poddvorov reprezentuje Českou republiku. Celé je to o potkávání obyčejných lidí. Navzájem přespáváme v rodinách, učíme se od sebe, stáváme se součástí místních tradic a kultur. No a to právě děláme teď. I přes množství hostů, mezi kterými nechyběly ani zahraniční delegace, si vinobraní ve Starém Poddvorově zachovalo svůj venkovský půvab a velmi příjemně a povedeně tak navazuje na historickou tradici. Pro regionální televizi Jih Josef Vališ. A ten mu říká, tady mám jednu, je tam napsané pro psa. Myslí, že mu říká, na pane, to je zbytečné, pes číst neumí a já vodu nepiju.